Vážení diváci, opět vás vítám ze své pracovny a máme tu další neméně zajímavé téma. A tím jsou zateplovací systémy s keramickými obklady. A proto, abych opět ve své pracovně nebyl sám, tak jsem si pozval toho nejpovolenějšího, kterého u nás ve firmě máme. A tím je inženýr Petr Lorenc. Vítej, Petře, u mě v pracovně. Ahoj a dobrý den. Jakou jsi měl cestu, Petře? Venku je zima, náledí, doufám, že to bylo bez problému. Bez problému, ku podivu, ale dobrý, nemůžu si stěžovat. Tak to jsem rád, že si tady můžeme dneska v klidu popovídat. Naším tématem jsou keramické systémy na zateplovacích systémech. Často se můžeme pokochat vůbec moderní architekturou a reprezentativními fasádami buď spálených cihel, a nebo keramickými obklady. Samozřejmě všechny zajímá, kde se toto řešení vzalo, jestli vůbec je toto technicky proveditelné v dnešní době, kdy jsou kladeny vysoké nároky na úsporu staveb a dalších věcí. Na co si dát samozřejmě pozor při navrhování a vůbec realizaci těchto systémů, tak to bychom nyní probrali. A nyní teda pojďme k věci. A Petře, zeptám se tě, proč vlastně se používají keramické obklady na fasádách? Ta keramika na fasádách, řekl bych, má dvě hlavní funkce. To je funkce ozdobná a ochrana. Tak to je ozdobné nebo reprezentativní. Bych uvedl třeba jeden příklad. Ištařina brána, jestli znáš, Babylon, 2500 let stará záležitost a krásná. Pořád, neustále, jak kdyby se nadal, že pod tím není stejný materiál, jako je na fasádě, ale že pod tím třeba jsou cihly takřka, řekl bych, skoro vepřovicového charakteru, tak jak je známe od nás. A stojí to tam vlastně po dlouhé roky a je to pořád stejně krásné. Přesně tak a navíc to vystoupilo ze svého okolí, jak je vidět i na té fotografii. Jako třeba příklad funkce ochranné bych uvedl celý pás hanzovních měst podél Baltského severního moře, kde to je jedna klinkrová budova vedle druhé a není divu při tamním klimatu, které tam panuje. Takže tam spíš jde z hlediska funkce než té krásy, která je u té Ištařiny brány. Skloubení třeba obou dvou funkcí bych ukázal na avantgardě meziválečné u nás, to znamená třeba budova elektrických podniků v Bubenči nebo nechválně prosnulá kachlíkárna na Letné, to jsou krásné budovy, kde zase už se k zvýraznění té fasády nebo té architektury použili trošičku jiné materiály, ale zase je to v podstatě něco jiného na povrchu a něco jiného uvnitř. Určitě máš pravdu, ale samozřejmě tyhle ty systémy, ať jsou funkční nebo krásné, tak sice působí velmi elegantně, ale na druhou stranu by to pro někoho, třeba i z diváků, mohlo působit chladně. Dají se vůbec takovéto fasády skloubit s požadavky dnešních norem, vlastně i požadavků těch daných lidí, kteří obývají vlastně tyto objekty? Dají, ještě se dají pořád skloubit, ale už tam není moc prostoru ke hře, protože rostou nám tloušťky izolantů, jako roste náročnost na energetickou šetrnost budov a zároveň třeba, řekl bych bohužel, roste nám i plošná hmotnost těch obkladů. Čím dál tím víc vlastně rok od roku se používají těžší a těžší obklady, takže to jde znánlivě proti sobě, ale pořád ještě to jde skloubit, pořád ještě kontaktní zateplovací systém s keramickým obkladem nebo s omítkou je řešení z hlediska nákladů a i z hlediska potom provozu, provádění optimální. Tak to je určitě důležitá věc. Čím se vlastně liší systémy s keramickými pásky od těch klasických s omítkou? No, především hmotností toho keramického obkladu, která je větší než u omítky násobně, potom velkou tuhostí toho keramického obkladu, té plochy s tím obkladem, no a bohužel jeho malou paropropustností. To asi je určitě důležitá vlastnost. A ta malá paropropustnost a velká hmotnost obkladu, když se tak jakoby nad tím zamyslím, není to riskantní tohle z toho použití? Mohlo by být do jisté míry, ale
Děkuji, že jsi to zmínil, protože právě z toho důvodu je potřeba, aby každé použití keramického plynu na fasádě bylo podloženo za A statickým výpočtem a určitě za B nějakým tepelně technickým výpočtem se zohledněním kondenzace. Zeptám se, tyhle ty vlastnosti jsou určitě důležité. Jsou tam tedy nějaké odlišné zásady nebo vůbec jakoby skladby těch zateplovacích systémů s těmi obklady? Určitě jsou. Když bych to vzal od spoda směrem k vnějšímu líci, takže máme nejdříve lepidlo. Určitě musí mít lepší únosnost, rychlejší náběh přídržnosti, přilnavosti, to znamená více cementu, více disperze, více chemických přísad. Jiná je i plocha slepu, takže tam, kde jsme byli zvyklí na 40%, že nám stačí, tam tak u keramického obkladu, pokud máme na fasádě, musíme už ten samotný izolant lepit na nejméně 60% plochy. Potom druhá vrstva, máme izolant, to znamená tužší izolanty používat, ne všechny ty, které jsou k dispozici, ty nejlevnější. Takže polystyren nejlépe EPS 100F, 70 také, ale lepší je ta stovka. Minerální vatu určitě lamelu, možná v té české verzi, o které si doufám taky potom pohovoříme, bych ještě připustil tu minerální vatu s podelnými vlákny té třídy pevnosti TR15, ale určitě ne měkčí. Co tam máme dál? Potom síťovinu, moždinky. Síťovina musí být únosnější, těžší, čili že ne ta klasická kolem těch 150 gramů plošné hmotnosti na metr čtvereční, ale nějaká těžší, 200 alespoň a více. Tak je to určitě asi závislé i na, jak jsme zmínili, vlastně tu hmotnost těch obkladových pásků. Samozřejmě. Moždinky kotvíme přes tu síťovinu a stěrkovou vrstvu a moždinky šroubovací. A to si myslím, že asi je pro diváky určitě důležité zmínit, že vlastně se to nekotví klasicky pod stěrku a síťovinu, ale vlastně nad skrz síťovinu, ano, určitě. Co tam máme dál? Lepidlo pro tu keramiku. Ne to stejné lepidlo, které se používá, to základní třeba do interiéru, jak by někdo rád použil to nejlevnější, ale lepidlo se zvýšenou přídržností, s dvojnásobnou, lepidlo flexibilní, čili že to, které je označeno C2T, S1 alespoň. No a pak samozřejmě keramický obklad a spárovačka. I ta spárovačka by měla mít přizpůsobená tomu obkladu. Samozřejmě a dilatační spáry. To je určitě důležitý. Na to bych se tě zeptal případně následně, ale teď mě zaujalo, říkal jsi flexibilní lepidlo. Tam asi je logické, že se nedá použít lepidlo nějaké běžné, protože samozřejmě lepíme na zateplovací systém těžké obklady. Je nějaký vlastně jakoby druh, nebo jak by vlastně zákazníci nebo vůbec jako naši diváci měli počítat lepení těch obkladů? Počítat spotřeba tam asi nebude o nic větší, ale já jsem zapomněl zmínit jednu věc, a sice metodu toho lepení. Takže tam je potřeba použít oboustrannou metodu, to znamená nanášíme lepidlo jak na ten obkladový prvek, tak na podklad. Jmenuje se to buttering floating. V podstatě. A zeptám se tě, co to znamená, protože někteří diváci asi úplně nevědí, co si pod buttering and floating představit. Můžeš mi to víc popsat? Někdo v tom možná může slyšet to butter jako máslo, chleba s máslem, což je docela dobré přirovnání, protože vezmeme si krajíc chleba, dva krajíce chleba, namažeme jenom jeden, dáme je k sobě, bude to nějak držet, ale namažeme oba dva stejně, dáme je k sobě a umíme si představit, nebo máme tu zkušenost, že to drží určitě lépe. A tato metoda vede k tomu, že máme takřka dvojnásobnou přídržnost, máme minimalizován výskyt bublin, to znamená i prostoru, v kterém by docházelo ke kondenzaci a které by byly zdrojem případného odmrzání toho obkladu z fasády pryč. Takže tak jako třeba bych si možná poprosil, jestli bychom se mi mohli ukázat graf z Německé technické univerzity Berlín. Určitě to by mě zajímalo, protože určitě je dobré, když se o něčem bavíme, aby jsme měli nějaký podklad. Dělali sérii zkoušení, kde nanášeli lepidlo buď to jenom na obklad, nebo jenom na podklad a potom na obě dvě plochy slepu. A je z toho zcela zřejmé, že v těch prvních dvou případech toho jednostranného lepení se pohybujeme kolem hodnot takřka polovičních oproti tomu, kde máme to oboustranné lepení.
Tak je určitě dobré, že vlastně to neříkáme jenom si tady my u mě v pracovně, ale že máme i nějaké podklady vlastně z externích zdrojů, kde to je otestováno a opravdu, když se to lepí buttering and floating, tak to funguje. Určitě. Zmiňoval jsi dilatační spáry. Předpokládám, že asi není to jenom o spárách, ale budou tam i nějaká další specifika. Mohl bys mi k tomu říct něco víc? No, to dilatační pole 3x3 nebo 4x4 metry v podstatě je obvykle porovnatelné s interiérem, ale pozor na to, my se to můžeme dovolit, protože tam máme na té fasádě úplně jiné materiály, lepší, kvalitnější než v interiéru většinou. Další věc, pozor na to, to dilatační pole třeba na nároží, to nároží se považuje za neukončené dilatační pole, to znamená, ono se počítá i za roh. Takže jestliže máme 4 metry z jedné strany, už nám nezbývá nic na druhou stranu a měla by tam být provedena dilatační spára, čili že u toho nároží buď to třeba 2 plus 2 nebo 1 plus 3 a podobně, takže to nároží nám neukončuje, to neohraničuje. Jak bychom třeba mohli se podívat, jestli bude možné promítnout nějaké fotografie, jak to vypadá, když dilatační spára chybí zcela, tak to vede k vystřelení toho obkladu. A pokud na tom nároží to není ty 3x3 nebo 4x4 metry maximálně, včetně měřeno za roh, tak potom to vede k tomu, že se to vlastně vypáčí pryč z toho nároží. Tak určitě na tohle by asi nikdo na svém domě mít nechtěl. Takže určitě na tohle je velmi důležité, na co by si měli naši diváci dát pozor. Pokud se bavíme o těch dilatačních sparách, předpokládám, že tam jsou asi nějaké typy těch dilatačních, řeknu, celků. Zeptám se tě, dilatace, když tam třeba budou mít naši diváci ze stran projektantů nějakou objektovou dilataci, musí vlastně jakoby počítat i s tímhle s tím, nebo jaké druhy vlastně těch dilatací jsou? Určitě, tady jsem si připravil obrázek. Dilatační spára objektová, která probíhá v nosné konstrukci, musí proběhnout v izolantu, samozřejmě i ve stěrce a v obkladu, čili že to je příklad, jak by to mělo být správně provedeno. Vidíme, že to je těsněno speciálními materiály, pásek z minerální vaty, je tam dilatační profil, je tam nějaký těsnící uzávěr a pak samozřejmě nějaká nejlépe polyuretanová spárovačka. Co se týče těch spár v těch polích 3x3, 4x4, tak tam stačí jenom v samotném obkladu a většinou je dobré proříznout to, aby to mělo jednu linii a pokud to je nějaká fasáda třeba směrem na sever nebo do dvora, tak tam je možné to dělat i cikcak přesně podle toho tvaru těch obkladaček a i to vyhoví. I to vyhoví, tak určitě asi i z hlediska každému se líbí něco jiného. Někdo má rád přímé linie, někdo jde i do zatáčky, takže určitě je dobré vědět, že i takovéhle možnosti jsou. Jak je to vlastně s povolováním vlastně takovýhlech fasád, řeknu, s keramickými obklady? Panuje zde plně jako, řeknu, svoboda v tom povolování, nebo tam jsou nějaká technická doporučení, kterými bychom se měli držet, nebo přímo i nějaké zákony, které se musí vlastně jakoby dodržovat? No, svoboda je poznaná nutnost a ta nutnost tady je zastoupena certifikací. Vlastně je potřeba, aby ty skladby byly ověřené, bezpečné vůči nám lidem, vůči životnímu prostředí, aby byly i proveditelné, to znamená certifikované. U nás máme to štěstí, že máme dvě možnosti. Historicky českou cestu certifikace, která staví na stavebně technickém osvědčení a od loňského roku máme novou šanci jít i evropskou cestou, která staví na evropském technickém schválení. Ale tam asi jde o to též, ne? Nebo se to nějak odlišuje, ta česká cesta a evropská cesta? Naprostá většina zkoušek je shodných anebo velice podobných, ale výstupy se dost diametrálně dokáží odlišovat. Třeba ta česká je taková rigidnější, kdy v podstatě povoleno je jenom to, co je vyzkoušeno a to, co je napsáno v tom stavebně technickém osvědčení. A povoleny jsou jenom ty kombinace těch pásků, těch spárovaček, těch lepidel, které byly vyzkoušeny a které byly tou autorizovanou zkušebnou povoleny a zapsány do toho dokumentu. Ta evropská cesta je v tomhle trošičku volnější a otevřenější, která staví spíš na parametrech než na názvech výrobků. To je
snad možná jedno, ne? Prostě si řeknu, tady se mi líbí tenhle ten obkladový pásek, tak ten si vyberu, řeknu si, je certifikovaný, není certifikovaný, kdyby nebyl, tak si ho teda jako vezmu, tadyhle si ho donesu někam, docertifikuju si. Je to tak, ne? Nebo to je, funguje jinak? Ne, zcela to takhle funguje. V podstatě ta certifikace je proces nejméně rok a půl, dva roky, možná i na díl třeba. My jsme bohužel v poslední fázi naší certifikace jsme zamrzli až dokonce na 3 letech. Takže představme si vlastně, přirovnal bych tu fasádu, tu keramiku nebo vlastně obecně fasádu k plesovým šatům. Málo která dáma, když se dostaví na ples, bude mít radost z toho, když uvidí, že tam už je nějaká jiná dáma ve stejném nebo velice podobném šatu. Tak stejně je to s budovami a s architekty anebo se stavebníky, s majiteli. Málo kdo bude chtít použít motiv nebo výraz, který už někde byl použitý a byl provedený. Takže v podstatě tady jsou donuceni, jako v dobrém smyslu, výrobci keramiky inovovat poměrně v dost rychlém tempu, jenomže ten certifikační proces s nimi nestačí držet krok. Určitě ta česká cesta v tomhletom ztrácí dech. Zeptám se, ta evropská schválení asi nejsou tak uzavřená jako ta česká? Ne, to už jsem zmiňoval, ty staví na parametrech a který výrobek splní ty parametry, tam v podstatě může být na zodpovědnost toho držitele certifikátu použit. Přirovnal bych to třeba, já nevím, kyserské 50 nebo Vasovu běhu. Každý, kdo má občanský průkaz a případně nějaké vyšetření, lékařské potvrzení o způsobilosti zdravotní, tak může být těmi pořadateli připuštěn na start. Pořadateli na start, a to jsme my jako výrobce zateplovacího systému. Tak koukám, že teda Evropa je dosti benevolentní oproti, jako řeknu, nám Čechům. Zeptám se, ta česká certifikace má nějaká omezení, řeknu třeba hmotnosti? To nebývalo, ale má to v poslední době a týká se to všech těch stavebně technických osvědčení a tam je v podstatě jakýsi vztah mezi plošnou hmotností toho obkladu nebo vnějšího souvrství obklad plus lepidla a výškovým omezením na minerální vatě. Na polystyrenu ne, ale na vatě to je omezeno. Takže na polystyrenu se tohodlen z toho bát úplně nemusíme. Ne, ale na té minerální vatě, tam to je, tuším, možná bychom si mohli promítnout na obrazovku, tam to je do 25 kg, že je potřeba statický výpočet na účinky větru, nám stačí a omezení výškové není. Jestliže máme ten obklad s těmi lepidly nad izolantem někde mezi těmi 25 až 45 kg, tak už ten statický výpočet je složitější. Tam už musíme zohlednit i kombinované účinky nejenom té vlastní, nejenom větru, ale i vlastní hmotnosti a změn teploty a máme omezení použití do 9 metrů výšky. V případě, že překročíme 45 kg na metr čtvereční, tak tam už to je horší. Tam už máme tu výšku povolenou jenom 3,5 metru. Tak to si dokážu říct, že jsme teda dosti omezení, teda řeknu tady těmi českými certifikáty. Zeptám se, ty evropské certifikáty mají, řeknu, taky nějaká taková podobná omezení? Mají omezení, ale otevřená omezení. To je to paradox, ale to bychom možná mohli potom ukázat na nějaké tabulce v závěru. Oni předepisují parametry jako nasákavost, paropropustnost a podobně. A v podstatě potom, jak už jsem zmiňoval, oplet, který toto splňuje, může být použit. Určitě na fasádě. Na to bych se rád potom podíval, takže pokud nějaká, máš tady sebou nějakou tabulku, tak se na ní potom můžeme společně podívat. Na tohle z toho se zeptám. My jako firma Baumit máme na to, řeknu, nějaká řešení, ať už evropská, tak česká? Máme obojí. Historicky ta česká jsme měli dřív, tam jsme byli průkopníkem už z kraje 90. let a tam jsme vždycky stavili na těch nejšpičkovějších, nejlepších materiálech Baumit, které bohužel ale sebou nesou i jistou cenovou úroveň, která nemůže být podkročena, kterou je potřeba respektovat a dodržovat. To evropské řešení jsme dělali později, když už jsme to české měli v kapse, takže jsme si mohli dovolit trošičku riskovat a zkusili jsme, jestli vyhovíme, jestli nemůžeme snížit cenu a použít nějaké výrobky, sice profesionální a též špičkové, ale o něco cenově příznivější než ty v té české cestě. A to se nám podařilo. Takže ta česká cesta je dražší, ale třeba má
použitelnost do tloušťky až 30 cm. Ta evropská je cenově příznivější, otevřenější, flexibilnější, ale použitelnost je pouze do 20 cm. Říkáš, že je to jakoby levnější cesta, ale když se jako nad tím zamyslím, tak mně přijde, že to evropské řešení spíš bude, řeknu, dražší z mého úhlu pohledu, když tam jasně je umožněna nějaká flexibilita, je tam více možností a řeknu, platí vlastně po celé Evropské unii. Paradoxně právě ne. My bychom dokázali i tu českou cestu možná zlevnit, ale teď už do toho nepůjdem, už tam máme nějaké řešení zafixované a už je měnit nebudem. Možná bychom mohli ukázat tu tabulku, jestli ještě nám zbylo trošku času. Určitě, můžeme, rád se na ní podívám. Takže tady jenom ještě ta ukázka těch materiálů toho řešení evropského, to je lepidlo pro kontakt a spárovačky, dva druhy spárovaček. To jsem zmiňoval, že to je cenově příznivější a máme tam celou přehrši těch obkladů. Takže podle to jsou vlastně certifikované skladby, které se používají vlastně do těch evropských certifikací. Takže pojďme na tu, já už se nemůžu dočkat té tabulky. Protože... Určitě věřím, protože si ji přines, tak bys mi ji rád ukázal. Jo? Takže pojďme na tu tabulku, kde bychom si teda upřesnili vlastně ty parametry, o kterých se tady teďka bavíme a s kterými ty certifikáty takže vlastně pracují. Vidíme tam, že předepsaná je tloušťka toho obkladového prvku, délka, šířka, dokonce i plocha, jeho nasákavost, objemová hmotnost, plošná hmotnost, porovitost, ohybová pevnost, mrazuzdornost, reakce na oheň. Musí mít nějaký rodokmen, to znamená podle evropské normy musí být vydáno prohlášení o vlastnostech k tomu obkladu. A jak vidíme, jsou to nejenom terakotové pásky, cihelné pásky, keramické obkladačky, glazované, neglazované, ale je tam i obklad z pískovce a je tam možno použít třeba i obklad z granitu, čili že je to poměrně dost otevřená záležitost. Takže dalo by se říct, že vlastně u nás si vybere každá dáma na ples svoje šaty. A určitě bude jediná, která bude mít neopakovatelný vzhled. Zeptám se, neměl bys pro mě nějaké příklady z realizací? Tak tady jsem přinesl dvě fotografie. To je první zajímavý objekt z kraje těch 90. let. Bývalé obchodní centrum IPS Praha, anebo naopak z loňského roku zase extrém. Velmi těžký materiál, to je v Hostivicích, to je, tam se pohybujeme nad 50 kg na metr čtvereční. Tak je vidět, že opravdu na ty zateplovací systémy se dá pověsit relativně docela dost druhů a každá žena si opravdu vybere. A funguje to. A funguje to. To je, si myslím, že nejdůležitější i pro diváky. Myslím si, že jsme obsáhli asi relativně širokou škálu vůbec jakoby věcí, parametrů z této oblasti. A já ti teda děkuju za vyčerpávající odpovědi ke všem těmhle s tím mým všetečným otázkám. Ale aby těch otázek nebylo ještě málo, tak diváci mohou posílat v průběhu tady našeho rozhovoru i svoje dotazy. Já bych ti namátkou vybral tři nějaké, řeknu, otázky od diváků a poprosil bych tě o jejich zodpovězení. Tak pojďme na první otázku, kterou je, můžu si vybrat, podle jakého certifikátu budu zateplovat? Podle toho, kde zateplu, takže v České republice si mohu vybrat jak českou, tak evropskou verzi. Pokud to bude na Slovensku, v Německu, v Polsku, tam už musím respektovat pouze tu evropskou verzi. Tak to je asi pochopitelné. Takže když budu mít dvojdomek v Železné Rudě a polovina bude na české straně, polovina na německé, tak tam už to bude komplikovanější. Bude to komplikovanější, ale asi se to dá vyřešit. Tak to byl první dotaz od diváků. Druhým dotazem, čím je vyplněna, řeknu, ta dilatační spára v obkladu? Tím asi divák myslí, vlastně když máme ty dilatace, ať už rovné nebo klikaté, by se dalo říci, čím vyplníme vlastně tu spáru, aby to fungovalo? Nějakou pružnou spárovačkou vhodnou do exteriéru, což v podstatě nejlepší řešení asi polyuretanová spárovačka. Máme i v našem katalogu, tu je možno použít a za to ručíme. Super, myslím si, že to asi je dostačující odpověď. Můžu říct název výrobku? Já si myslím, že asi, protože oba jsme z Baumitu, tak si myslím, že název výrobku mi klidně říct můžeš. Takže je to Baumit Baumakol polyuretan. Super. Předpokládám, že asi, protože i spárovačky máme v různých odstínech, tak předpokládám, že i tyhle ty polyuretany jsme schopni dodat v nějakých odstínech. Určitě.
Tak to je k dalšímu dotazu od vás diváků. A poslední dotaz, který tady mám vybrán. Jak jsme se bavili o váhových omezeních, tak jednoho z diváků by zajímalo vlastně to váhové omezení, které dříve nebývalo. Proč vlastně v těch certifikátech nyní je vůbec zmiňováno? To jsme tam nepřidali my sami, to nám tam přidala autorizovaná osoba. To bych neměl možná ani říkat do detailu, takhle rozebírat, ale já to řeknu. Stěžovala si na nás konkurence. My jsme měli vydán certifikát bez tohoto omezení a konkurence hnala stížnost až do vlastně řekl bych úřadů, legislativních úřadů, nebo nechci jmenovat, kde si stěžovali, že jsme jediní, kteří to omezení nemáme, takže nám je dodatečně přišili a my jsme v podstatě nekladli odpor a respektovali jsme to, protože jsme věděli už v té době, že máme před dokončením ten evropský certifikát, kde tato omezení nebudou. Čili, že co se týče toho evropského technického schválení, tak tam na to se ta váhová omezení a výšková omezení nevztahují, tam neplatí. Ani v České republice. Ale vlastně, když to vezmu jenom z mého selského rozumu, tak vlastně stavby, které se realizovaly doteď a jsou na trhu nebo vůbec stojí už na svém místě, řeknu 20-30 let, ten obklad tam drží, tak asi úplně to nebude o těch papírech, ale spíš to bude o té funkci těch materiálů, které jsou použity. Určitě. Super, děkuji ti moc, Petře, za vyčerpávající odpovědi i na otázky diváků. Na zbylé otázky, kterých bylo samozřejmě i k tomuto tématu relativně dost, odpoví můj kolega na našich webových stránkách baumitakademie.cz. Tímto ti děkuji, Petře, za vyčerpávající odpovědi k tomuto tématu. My spolu ještě se uvidíme u dalšího tématu, ale nyní se na chvilku rozloučíme a jako na konci každého tohoto bloku vás čekají kvízové otázky. A nyní se připravte a můžete odpovídat.